Právě jsem se dodíval na asi ten nejlepší seriál tohoto roku, Shrinking od Apple TV. Příběh pojednává o Jimmym, terapeutovi, jemuž zemřela žena a on se s tím těžko vyrovnává. Do toho jí má svou vlastní dceru, se kterou se ale po smrti jeho ženy těžko zbližuje. A ano, já vím, na papíře to možná nezní jako něco převratného, ale scénárista Bill Lawrence, Brett Goldstein a Jason Segel to povýšili na nový level a dodávají tomuto žánru svěží vítr. Jason Segel nejenom, že píše scénář, ale hraje i hlavní roli. A musím říct, že bez něj by to fungovalo polovičně. Krásně umí zahrát jak komediální scény, tak ty dramatické a přepínat mezi nimi umí automaticky. Harrison Ford je velké jméno a tento seriál se jim hodně propagoval, ale pokud jste si mysleli, že po posledním Indianovi Jonesovi Fordovi odzvonilo, tak jste na omilu, jelikož tady i ve svých 81 letech dokazuje, že je pořád pan herec. Tím ale žádným způsobem nechci znehodnotit ostatní herce, kteří též odvádí skvělou práci. A věřte, že tady je určitě co hrát, jelikož musím říct, že na konci nebyla ani jedna z hlavních postav, ke které jsem si nenašel cestu. A to bych si po první epizodě neodvážil říct. Jelikož prokousat se prvními 4 epizodami může být pro někoho těžký úkol, ale od druhé půlky mě seriál vtáhl tak, že jsem se už nemohl odtrhnout. Viděl jsem seriál až po premiéře všech dílů a jelikož má každý cca půl hodiny, tak se dá sjet během pár deštivých dnů. A ano, naznačuju tím, že tady prší. Seriál krásně balancuje na hranici komedie a dramatu. Mezi těmi dvěma žánry je jen velmi tenká hranice a jim se to podařilo vyvážit, tak abyste nakonec nevěděli, co za druh seriálu nakonec sledujete. Jako komedii bych vám to nakonec nedoporučil, to tu jsou Přátelé nebo Himim. Ale na drama je tam až moc komediálních prvků, které pro mě taky ne vždy fungovaly 100%, ale u každé epizody jsem se zasmál hned několikrát. Z postav musím minimálně vyzvihnout Alice, dceru Jimmyho, která se mohla stát velmi otravnou, ale nakonec tu hranici nepřekročila, za což jsem velmi rád. Stejně jako Paul v podání Forda, jehož mentorský vztah s Jimmym je sranda sledovat a odlehčuje tak docela dramatickou jeho příběhovou linku. Jediná, možná tak trochu nevyužitá postava byla sousedka Liz, jejíž linka podle mě nebyla až zas tak silná oproti například té Paulově. K těm negativům bych ještě přidal až zbytečné ždímání samotného Paula, který byl občas postavy mi tázán jenom aby zabručel a on zabručí. Přijde mi totiž, že si ho zaškatulkovali jakožto ubručeného starce, něco jako Ryan Reynolds a jeho Deadpool, prostě herec, který se narodil pro jednu typickou šablonovitou postavu. Paul naštěstí vybočuje, jelikož tam má dost emočně silných momentů. Taky bych si trochu rýpnul do Jimmyho práce, jelikož nejsem terapeut, ale tohle... Leave him or I'm done being your therapist. Si k pacientovi dovolit úplně nemůže. Samotná hudba krásně doplňovala emoční scény a úvodní znělka mi ještě chvíli hrát v hlavě bude. No a na závěr si myslím, že jde o takový malý zázrak a ty se ho zvláště v dnešní době musí cenit. No a co vy? Viděli jste Shrinking, líbil se vám, anebo to byla až velká nuda a blbý kecání? Napište mi do komentářů. Pro více videí zmáčkněte tlačítko odběr, které je někde dole pode mnou. Snad ho najdete. Třeba bude svítit červeně nebo bíle, nevím. Každopádně, ahoj.